V tomto videu uvidíte, jak provádíme kontrolu a zaměření dokončovaných bytů v projektech Alhambra a Princess, než je naši klienti začnou užívat. Většinu bytů vlastně kontrolujeme v rámci toho dokončování, jestli jsou správně udělané dlažby, jestli jsou správně rozměry vypínače a další věci. Tady u toho bytu třeba je hodně zajímavá věc, udělali sklo, mléčné sklo do koupelny, takže je tam v koupelně denní světlo, což je úplně super. Většina těch bytů má i krásnou venkovní terasu a většinou mají přístup i na tu venkovní terasu, kterou otevřám na chvilku. Když vidíme ven na balkon, tak vlastně tady dole bude taková centrální terasa, kde budou stromy, bude tam taková oáza hezká zelená a bude to vlastně přístupný všem těm vlastníkům tady. Budou tam sedačky, je možné se tam posadit a tam vlastně dole, až to bude dodělen, takhle ukazuju tady teď dolů, tak tam je vlastně ta restaurace, tam jak jste viděli to pána na tom začátku, takže můžete se zajít prostě s proměnutím na džusík, na pivko a je to úplně napojené. Jo, každý ten plánek opravdu zkontrolujeme, přeměříme ty rozměry, jestli sedí zásuvky, odpady, další věci, které prostě je potřeba v rámci potom té instalace. Protože pak sem přijdou kluci dělat kuchyně a dělat nábytek. A my jim to tímhle způsobem musíme trošku usnadnit. Kvalitní developera poznáte i podle toho, že je ochoten vám byt upravit na míru. Tak standardně velká kuchyň, je tu koupelna a potom tady vedle, když se podíváte, tak je jeden průchod a druhý průchod. Původně totiž to měly být dvě studie a uspůsobili tu dispozici tak, aby mohla jedna rodina mít takhle velký byt, protože už nebyla dispozici větší. Tady je druhá koupelna a vlastně mají oba dva pokoje krásný velký balkón. A co je ještě lepší, oni jim ho vlastně spojili a propojili, to znamená, že takhle velkou terasu. To je prostě luxus. Jako. Luxus největší. Teď jsme v projektu Alhambra. Tady to, co jsme teď natáčeli, co jste viděli, ty byty, to je první fáze. Tady to, co vám teď ukazuju venku, to už je třetí fáze. Druhá fáze je takhle za rohem, takže to teď momentálně úplně nevidíte, ale developer opravdu staví a vidět ten pokrok v každém měsíce, když sem jezdím. Tohle je fáze 2, to znamená, je to tady ještě hodně nezastavěný. Akorát jsou tady s náma klienti, tohle jsou klienti, kteří si koupili tento byt a nyní s nimi řešíme způsob toho dokončení, to znamená, jak budou chtít mít dispozici koupelny, případně jakým způsobem budou chtít, aby ten byt potom ve finále vypadal. Většina bytů v téhle fázi má balkony, což je super. Jinak tady máme výhled z balkónu, pod námi je restaurace, tady na té druhé straně je Carrefour, což je obchod, který byl kdysi i u nás. A tam vepředu je ulice Mamša. Je tady vlastně k tomuhle projektu je vlastní soukromá pláž, která je za tou silnicí, jak tam koukám tím směrem na ty palmy. Takže rezidenti, kteří tady mají byty, tak si tady vlastně tu pláž standardně ubývají a užívají. Tak teď jsme na dalším projektu, ten se jmenuje Princess, kde už zase opět jsou ty byty v různých fázích dokončení. A jdeme opět zkontrolovat. Takže tohle je projekt Princess. Zase byty v různých fázích předání a dokončení. Přeměříme, zaměříme, zkontrolujeme. Tak největší vtipná situace je, když klíčník hledá klíče. Mají asi tak 3000 v ruce. Pak dojde k názoru, že ho nemůže najít. A volá někomu dalšímu ptá se, že to třeba klíče je. Takže to je celkem legrace. Nakonec úspěšně našli. Takže se jdeme podívat tady do toho bytu, přeměřit a zkontrolovat, jakým stavu je předvedené taky prakticky před dodáním. Takže to je pro dnešek všechno. Mějte se krásně a má Salema.